Vítejte u nového vydání magazínu To je Vojo. I tentokrát pro vás máme spoustu novinek ze světa neomezené zábavy. Pojďme si je představit. Fotbalista Julius Lavi Lavický v podání Jakuba Štávka je zpět. V celovečerním trháku plném nekorektního humoru Vyšehrad film se mimo jiné dozví, že je otcem již 8letého syna a další problémy na sebe nenechají dlouho čekat. Už za týden vstupuje na Vojo první díl třídílné minisérie Davida Ondříčka Král Šumavy Fantom temného kraje. V příběhu o legendárním převaděči ze šumavského pohraničí se v hlavní roli představí Oskar Hess. Bezstarostné časy trávené v luxusní vile jsou ty tam. Jak zvládají srdíčka, která svedla dohromady reality show Love Island, návrat do běžného života? Jejich další osud sledujte už dnes a zítra v show Love Island After. V roce 1970 způsobila skupina žen poprask, když narušila finálový přenos soutěže Miss World v Londýně. Jejich důmyslnou akci popisuje komedie Problémisky. V hlavní roli s Keirou Knightley, kterou najdete už teď na Vojo. A to je pro dnešek vše. My se uvidíme opět za týden. To je Vojo.